Ivane, mám pro tebe zase další tip. Jo? To je Matěj Jurásek. 20 let, dal 2 góly. Všichni o něm říkají, že má v noze dynamit. Jindřich Trpišovský mu předpovídá velkou kariéru, pokud mu to nezhatí nějaké zdravotní komplikace. Tak si říkám, jo, že se často děje, že ten reprezentační trenér z těch jiných zemí vždycky veme na šampionát nějakého takového žolíka, jo? Takového mlaďase. To by mohl být zrovna ten Jurásek, ne? Mohl být víc hráčů, samozřejmě. Jako, mám si počkat do pátku? Já čekám na to, že ještě někdo vylítne z těch mladých kluků, že prostě i cítím, že ta motivace některých hráčů se porvat o ten národní dres je, že to vidím v některých zápasech a teď je na nich. Jako otevření dveře jsou pro všechny. I když mu je 20, to znamená, že by to nebyla překážka směrem k dospělému nároďáku, jo? Já na věk nekoukám při tom. Při té nominaci nekoukám na věk. Ale on byl dlouho zraněný, bohužel byl nějaký blbý zranění. Zrovna proti zápasu myslím z Plzní, že si ho přivodil. Ano, ano. Ale on má obrovský potenciál. Má výhodu, že je to levák. Je silný, je rychlej a má fantastickou střelu. Takže má obrovský potenciál. Teď o to, jestli bude mít dostatek času teď sobotu nominaci porva, protože začíná vlastně v březnu, když už to všechno pomalinku vlastně vrcholí, jo, a bude to mít hrozně složitý. Ale když bude dát v zápase tak 2 takovýhle góly, tak věřím, že má velkou šanci. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.